Já jsem teda Rex, když jsem to byl ráno, ještě tu asi budu za chvíli. Omlouvám se za takový trošku spamování téhle konference. Tohle téma je takový spíš otazníkový, protože nevíme úplně, co se stane za 7 let. Proč 7 let, nebo proč 2025? Byl takový vtip s kolegama, jsme měli, že dřív bude na světě spousta věcí, než se třeba dostaví letiště v Berlíně. Že to možná Němci do roku 2025 stihnou. A já jsem si říkal, když jsem vybíral nějaký nový hardware, consumer elektroniky, takový ty televize a podobně věci do domácnosti letos, jestli my třeba stihneme do roku 2025 vypnout IPv4, spíš asi ne. A teda, co nás vlastně čeká, jo? Co nás čeká, co s tím můžeme dělat. Takže jak by asi mohla vypadat domácí síť v roce 2025, uvidíme. Každopádně, když se podíváte na IPv6 za posledních 6 let, tak růst IPv6 jako takové nezastavuje. Jsou země, kde to jde líp, jsou země, kde to jde hůř, jsou země, kde to tlačí třeba požadavky orgánů typu policie v Belgii. Jsou omezení, kdy za jednou veřejnou IPv4 adresu nesmíte mít, nebo neměli byste mít víc než tuším 8 zákazníků, což samozřejmě hodně tlačí na to, aby ty naty se využívaly co nejméně a 6 co nejvíc. Ale překvapuje země jako Brazílie. Za 3 roky prostě 25% zákazníků přistupuje ke Google po IPv6, v Německu za 5 let 37%. Ve Spojených státech je to 40% za 6 let, ale my to tím, že tam mají hodně poskytovatelů, což je situace, která je trošku podobná i tomu, co máme u nás. V Řecku 37% a rekordmanem zatím je Indie, kdy jeden operátor, Reliance Jio, stihnul za rok, ani ne za rok, za 9 měsíců zvednout počet zákazníků z Indie, kteří přistupují ke Google, po 633% z celé země. Předtím tam neměli téměř nic. Takže se ukazuje, že když je velký, silný hráč, tak to jde rychle. Funguje to? Funguje to? Se vyrazil ke mně, jak jsem se trochu lek. Takže za 7 let teoreticky můžeme mít v některých sítích IPv6 operátorských sítích dostupné v 60 až 90% domácností. Jestli to bude u nás, uvidíme, podle toho, jak se podaří těm 16 našich operátorů s tím něco udělat. Ale zároveň se, když se na to podíváte, tak současný provoz IPv6 a IPv4 není úplně ekonomicky smysluplný. Jo? A DualStack sám o sobě je vlastně přechodový mechanismus. Mělo to sloužit k dočasnému provozování paralelně 4-6. Trošku se nám to zvrhlo ve spoustě případů. S tím žijeme a ještě asi budeme žít docela dlouho, že paralelně poběží oba protokoly. A akorát u těch mobilních sítí se to daří trošku líp. Tam je vlastně vidět, že mobilní sítě na IPv6 only konektivitu mezi tím zařízením a jádrem sítě přecházejí docela dobře, docela jim to funguje. A IPv4 používají jenom jako službu, která jim zajišťuje přístup vlastně do toho legacy internetu. Výhoda IPv6 only sítě mezi tím telefonem a tou sítí je vlastně i to, že na rozdíl od DualStacku, kde sice existuje mechanismus Happy Eyeballs, takže když máte k dispozici IPv4, IPv6 a všechno funguje, tak by teoreticky si ty zařízení měly vybírat spíš tu šestku, protože tam je taková menší preference nastavená k šestce, tak se to nevždycky děje. Ty zařízení občas prostě si vyberou 4 a navenek to vypadá, že prostě pořád aktivně využíváte 4, i když byste nemuseli, když ten cíl, se kterým chcete komunikovat, už má 6, má jí funkční a ta konektivita by mohla fungovat. Takže ta myšlenka vlastně udělat z IPv4 spíš službu nad IPv6 infrastrukturou je dobrá a je to asi cesta vpřed. A asi to bude i budoucnost v domácích sítích, což nám ukazuje příklad UPCčka, kdy vlastně oni dneska mají v kabelové síti pro nové zákazníky 4 jako službu. Je tam ten DSLite, který jsem zmiňoval ráno. V Řecku se tamnější operátor Cosmode, což je část nebo jeden z operátorů ze skupiny Deutsche Telekom, u nás mají značku T-Mobile, tak se teď vrhli na poskytování IPv4 jako službu na DSLku, kdy si museli nechat upravit software na straně sítě, software na straně těch zákaznických zařízení, ale je to cesta vpřed, protože až se jednou rozhodnou, že tu IPv4 vypnou,
tak prostě vypnou tady tu službu jako takovou a ten zbytek, na ten už nebudou muset sahat, řešit nějaký problémy s kompatibilitou té síti. No a když se na to podíváme teda dál, tak je to otázka, jestli když to dokáže operátor fungovat ve své síti s IPv4 jako službu, jestli to dokážeme i my v rámci té domácí sítě. A pokud jo, tak jak to vlastně udělat? Jo, co pro to musíme udělat, co musíme zkontrolovat, co musíme případně dělat? No, naivní představa je, že vypneme na routeru DHCPV4, což je vlastně dneska způsob, jak ty zařízení v té lokální síti získávají IPv4 adresy. Třeba si zapneme, pokud to neposkytuje operátor, tak si u sebe na tom routeru nakonfigurujeme DNS 64, a 64, 64, ne 64, sorry. A snad to bude fungovat. Otázka, jestli se něco rozbije, si pokládají všichni implementátoři DNS 64 a 64 opakovaně. Vždycky se ukáže něco, že se něco rozbije, typicky ten WhatsApp na Androidu, který už dneska funguje taky. Pokud takovou funkci router bude umět a operátor nám poskytne víc než jeden 64 prefix pro domácí síť, což je jeden z důvodů, proč 64 je špatně, tak by to asi šlo nakonfigurovat a asi by to i mohlo fungovat. A pokud budete mít například Apple, cokoliv od Apple, tak Apple má v těch zařízeních funkcionalitu, která nepracuje přímo na úrovni soketů, ale pracuje na funkci nebo na úrovni toho knihoven, které používají aplikace pro přístup k internetu. A pokud jste v síti, která má DNS 64 nad 64, a aplikace se naivně pokusí připojit na něco, co vypadá jako IPv4 adresa, tak ta síťová vrstva v tom operačním systému provede překlad. Něco jako ve 464xlatu, kde se provádí skutečně IP mezi protokoly, překlad mezi 4 a 6, tak provede překlad ve smyslu toho obsahu. Ten obsah vezme a pošle ho do té nad 64 brány po 6. Čímž teda trošičku pomáhá těm aplikacím, které jsou jinak rozbitý. Windows to umí, desítky to umí taky, ale z nějakého neznámého důvodu to umí jenom pro situace, kdy jste připojený přes mobilní síť. Nebo ten důvod je asi známý, protože prostě v mobilních sítích je to běžně používaná aplikace. Ale je tu jistá možnost, že Microsoft tuhle funkcionalitu zprovozní i při připojení do LANky nebo do Wi-Fi. Takže když se tam připojím prostě do té domácí sítě a pak pokud to Windows budou umět, tak ta funkcionalita bude podobná, bude tam vlastně 464xlat s tím, že jeden konec bude na té stanici, tak to vyřeší i těch posledních pár aplikací, které nebudou v té síti standardně fungovat. Možná. Skutečnost je taková, že pokud zařízení podporuje IPv6 a 464xlat, respektive 464xlat na tom zařízení tu klientskou část, ten CLAT, tak to pro většinu případů, kromě, já jsem se všechno, omlouvám se, není to všechno, je to většina případů, kromě nějakých specifických VPNek a FTP, tuším, tam taky úplně dobře funguje, tak se všechno bude zdát funkční. Takže teoreticky se s tímhle přístupem můžeme dostat do stavu, kdy mezi operátorem a routerem domácím bude IPv4 jako služba. V tom routeru se třeba IPv4 vybalí z té služby a pak se zase zabalí, nebo pak se použije pro ten nad 64. A mezi tím routerem a domácíma zařízeníma bude zase jenom 6, 6 only s DNS 64 nad 64. A tím síletem na klientech. Možná by to mohlo fungovat, asi by to mohlo fungovat už dneska, ale jsou tu situace, kdy zařízení vůbec IPv6 nepodporuje. A možná byste si řekli, že v roce 2018 ta situace nebude tak běžná, ale ukazuje se, že naopak jsou oblasti, kde se s IPv6 prakticky nepotkáte. No, a tak vás určitě napadne, jak často se do takové situace dostanete. No, bohužel hodně často. Jo.
Příklad číslo jedna je jakákoliv připojená spotřební elektronika. Jsou to televize, jsou to receivery, jsou to ale i pračky nebo kávovary. Vlastně všechno, co dneska je moderní připojovat na síť, tak ve spoustě případů vůbec šestku nezná, nebo ji zná tak podivně, jako třeba moje televize od Panasonicu, že vám odpoví na ping, na šestkový ping na link local adresu, ale jinak ta šestka tam vůbec není aktivní, nenakonfiguruje se, není funkční. Takže je to takový jako skoro zbytečný. Jo? Možná by nestálo tolik práce to tam doimplementovat, ale není tam ta funkce. Nebo řeknete si, já koupím si dneska nějaký moderní zařízení, takový ty... jak to nazvat? No? Streamery, to, co už z principu používá IP konektivitu, aby vám to třeba přehrávalo rádio z internetu a ono to nepodporuje IPv6, takže na IPv6 only síti se to tváří, jako že máte smůlu a že nemáte žádnou konektivitu. Takže dokud budou tyhle zařízení žít, a oni budou žít docela dlouho, tak mít doma IPv6 only síť, byť třeba z TNS64 a NAT64, se nezná být úplně reálný. Příklad číslo dva, který mě napadl, je Internet of Things, když máte něco, co je velký projekt pro nějakého operátora sítí, typicky elektrika, distribuční společnost elektřiny nebo plynárny nebo vodovody, tak tam se třeba už možná s tou šestkou počítat bude, ale když si rozhodnete udělat něco, jako nějaký menší projekty, když si pořídíte třeba, když se rozhodnete bastlit nějakou internetovou věc na ESPčku nebo na Arduino, tak prostě máte se šestkou smůlu. A pokud takovéhle zařízení doma máte, tak zase pokud se jich nechcete zbavit, tak to znamená, že úplně na six only přejít nemůžete. A je to škoda. A příklad číslo tři typicky jsou ty špatně navržená zařízení software. S tím už tady padl. Dropbox ve své době, myslím, že už to opravili taky. Signal app, tam teda nevím, jak moc jsou daleko, ale těch případů víc. Prostě... Když to zařízení tu šestku nepodporuje správně a například na dual stacku se tváří, že jako šestka fáha a pak to zařízení pustíte do IPv6 only sítě a zjistíte, že vlastně se to tváří, že konektivitu nemá, tak to taky není úplně perspektivní. No a vlastně co s tím? Jsou asi několik možností. Možnost číslo jedna je ponechat v lokální síti dual stack. To znamená neřešit vůbec IPv4 jako službu a pořád za sebou táhnout tu historii, ty historické protokoly, včetně těch problémů, které tam nastávají a prostě to řešit paralelně, samozřejmě pokud se rozhodneme vůbec použít šestku. Možnost číslo dva je třeba rozdělit tu lokální síť na víc segmentů. IPv6 only plus TNS64 na 64 pro moderní zařízení a dual stack nebo IPv4 only pro legacy zařízení na jiný síti, což může být jakási analogie k 2.4 GHz Wi-Fi ve smyslu toho, že to zařízení prostě neumí novější protokol a nikdy ho umět nebude, vy ho prostě nechcete odstříhnout, dokud ta jeho morální životnost není úplně jako pryč. Ale taky to není ideální, jo? Prostě protože v těchto těch situacích, když rozdělíte síť a pustíte televizi do té IPv4 only sítě, nebo ten streamer a budete mít telefon v IPv6 only síti, tak typicky to, co spolu má komunikovat, ovládání televize nebo ovládání toho streameru, nebo posílání videa, obrazu, co předpokládá, že ty zařízení jsou spolu v jedné broadcastové doméně nebo multicastové doméně, tak prostě fungovat nebude a zase jako uživatel budete strašně naštvaný, že to není ono. Takže to jsou věci, které typicky rozbije možnost dva, že jako ve chvíli, kdy budete mít ty zařízení a budou spolu mít komunikovat, tak to nebude fungovat. Možnost číslo tři je, že můžete hlasovat peněženkou, ale znamená to udělat si vždycky předkoupí každého zařízení poměrně dlouhotrvající nákladný výzkum a průzkum trhu a zjistit, který zařízení tu šestku podporujou a jak, ale ty informace často nejsou úplně dostupné. Třeba u televizí, když se podíváte, jaká Samsung televize podporuje IPv6, tak vlastně nenajdete vůbec nic, to samý z LG. A dostat se k těm informacím je strašně, strašně těžký. Takže hlasovat peněženkou je určitě dobrá varianta, pokud kupujete něco, co má vydržet díl než rok, dva, aby to i za těch 7 let fungovalo ve chvíli, kdy třeba budeme mít doma IPv6 only síť. Je varianta, která pro někoho může být atraktivní, ale spíš bude atraktivní pro geeky, pro technoidy, který si prostě ten průzkum trhu udělají a vyberou si hodně pečlivě.
A tady třeba jako já, jako člověk, který šestku používá docela dlouho, tak úplně ne vždycky se na to koukám, protože prostě na to nemám čas. Nemám čas zkoumat, co který výrobce zase rozbil a jestli to bude fungovat v síti, kterou budeme mít v příští desetiletce. Takže já nevím, co s tím, vlastně odpověď nemám. Ta síť, jak by měla za těch 7 let vypadat, pravděpodobně se dostaneme k tomu, že nějaký neúplně malý množství sítí bude IPv6 only. Určitě to nebude v případě, kdy operátor 6 nepodporuje a věřím, že takový bude i za těch 7 let docela dost. Ale pro ty situace, kdy 6 budete mít a budete mít dostatek adres nebo prefixů, tak to pro vás může být cesta, jak se zbavit té zátěže, té minulosti IPv4. Ale pokud budete mít zařízení, který 6 nepodporují dobře, tak se 4 úplně vyhnete a vypnout jí nepůjde. Takže můj názor je, že za těch 7 let budeme mít 4 v domácích sítích docela dost. Co vy? Co si o to myslíte? Tak začneme. Jak velký dává smysl IPv6 adresa pro IoT zařízení, když většina z nich se ovládá přes cloud výrobce? Mají výrobci IoT vůbec zájem na IPv6 adresách? No tak pokud jsou vizionářští a chtějí ty zařízení prodávat a provozovat i na sítích za těch 5-10 let, tak zájem by určitě měli mít. Přínos to pro ně má například v tom, že nemusí úplně udržovat živý spojení skrz NAT. Pokud dneska máte IoT zařízení za NATem na 4, tak můžete otevřít spojení zevnitř ven, což je jediná cesta, jak s tím zařízením potom komunikovat. Pokud mu chcete poslat nějakou push zprávu, tak prostě musíte otevřít spojení, který bude žít dlouho, anebo budete pravidelně otevírat spojení v nějakých intervalech, ale to je prostě náročné na baterky. A když to samý zkusíte zrealizovat na 6, tak pokud vás teda nezavře nějaký aktivní firewall, který by zavíral spojení delší než třeba 30 minut nebo 5 minut, tak to spojení, pokud ho otevřete, tak může být otevřený relativně dlouho a vy nemusíte posílat skrz to spojení každých pár sekund keep-alive pakety, aby to spojení udrželo při životě. Takže zájem určitě mají, ale moc se to nevidí. No. Já jsem slyšel o implementacích, neviděl jsem je teda spíš takových těch smart meterů, což jsou typicky ty utility, ty vodárny, plynárny, distribuční společnosti elektřiny, že tam, asi ne teda úplně u nás, ale že tam teda ta 6 smysl dává a že se tím zabývají. Mimo jiné i proto, že ty zařízení můžou mít unikátní adresy, což jako u čtyřky prostě, kde adresní prostor došel, tak nejde. No, k tomu se nám váže vlastně další dotaz, jak je implementace IPv6 hardwarově náročnější proti IPv4? No tak náročnější je, protože musíš zpracovávat kromě většího pole pro adresu, kdy... Těch adres je víc. Adres je víc. Multicast. Ten je potřeba hodně ošetřit. Multicast je obecně jeden z těch problémů, který na těch IoT hračkách můžou dělat problémy, pokud to má usínat. Náročnější určitě je, minimálně náročnější potom i na paměť, což teda není hardware, nebo hardwareový prostředek, který, nebo jako je to náročnější, protože vlastně v tom zařízení musíte podporovat i kromě jiného autokonfiguraci. V ideálním případě byste měli podporovat třeba i DHCP verze 6 pro získání adres pro sítě, které se rozhodli tento přístup přidělování adres používat. Takže je to náročnější potom i na ten kód, který musí být napsaný, musí fungovat a spotřebuje víc prostředků. Co IoT IPv6, to jsme myslím zodpověděli, to asi už tomu není co říct. Existuje Smart TV, která by s IPv6 fungovala bez problémů? Já jsem osobně ještě takovou neviděl, ale slyšel jsem, že poslední generace LG by snad měly fungovat. LG má spoustu jiných problémů, ne na úrovni IP, ale rád bych to vyzkoušel a pokud se mi povede takovou najít, tak se o to určitě podělím. Tak, dotazy jsme vyčerpali, takže poděkujeme ještě jednou Radkovi Zajícovi a...